A nyní nás se situací na místě seznámí Tomáš Marný, který je na místě události. Ano, ano, jsem tu. Lidé tu umírají ve velkém. Nákaza se rychle šíří. Nakažení jsou ode všech opuštěni. Lidé nechávají své sousedy umírat bez pomoci. Někdy dokonce domy s umírajícími zapálí. Nebo nakažené vyženou do polí a lesů. Zemřelé vůbec nepohřbívají. Někde jen zahrabou, takže je potom psi zase vyhrabávají. A tak se nákaza šíří ještě víc. Tohle by mohla být zpráva z dneška. Španělska, Itálie nebo Iránu. Ale není. Je to skoro 400 let stará zpráva z doby, kdy v Evropě řádil mor. Ta zpráva je z polského Leszna, kde tehdy žil Jan Amos Komenský. Toho to chování lidí fakt nadzvedlo. Tak nadzvedlo, že o tom dokonce napsal i knihu. Polákům i Čechům tehdy napsal. Co pak takhle se chovají lidé? Co pak tohle je křesťanské? Co to je za víru, která se hlásí Ježíši Kristu? Hlásá lásku, ale když přijde na věc, tak myslí jenom na sebe a na lidi v nouzi nedbá. Hele, všichni v něco věříme. Podle toho, čemu věříme, takový i jsme. A ta kvalita víry se pozná buď to v praxi, nebo v krizi. Komenského víra se tehdy ukázala jako dobrá, praktická, lidská a inspirativní. Každá krize je vlastně šance něco o sobě zjistit a něco na sobě změnit. Komenský tehdy řekl, že to, co nás dělá lidmi, je těchto 7 věcí. Komunikace, politika, povolání, umění, škola, rodina a spiritualita. V tomhle na sobě můžeme pracovat. V tomhle se můžeme stát lepšími. Nebo se dokonce proměnit. Uvidíte, že ten Komenský má co říct i dnes. Projekt Komenský 2020 ti chce jeho myšlenky zpřístupnit 3 způsoby. Za prvý YouTube. Osobně jsem natočil 7 videí, které budou postupně vydávány na tomto kanálu. Nezapomeň na odběr a zvoneček. Za druhý web. www.komenský2020.cz/kniha, kde najdeš inspirativní příběhy lidí, citáty Komenského i komiks. Za třetí apka do telefonu. V ní jsou všechny věci, které jsou na webu, citáty, příběhy, komiks, na jednom místě. Na závěr. Věděli jste, že pod tlakem se z uhlí může stát i diamant? Pojďme využít tyto těžké časy k něčemu dobrému. Proměně sebe sama a tím vše nápravě lidstva, o které snil Komenský. Dávám ti malou výzvu. Udělej jeden dobrý skutek, dovez roušku, nakup dědovi, zavolej někomu, kdo je sám. Udělej přitom fotku a dej na Instagram s hashtagem Komenský 2020. A měj se krásně.